Yo, hello team. Hello, hello. Yeah, alright. Happy New Year, my friend. Yeah, Happy New Year, man. Yo, Green, shut the fuck up. Plug in mic. I'm in blue, sorry. To me. One short, one more short. Blue, can you? Market short. Sorry. Ježiš, my jsme dog shit. Ježiš, my jsme fucking trash. Tyka. Tam jsou dva. Connector. Kon, one more. Ježiš. Unlucky, no. Věděl, že tam jsou dva, jak to držím, ale zprávě toho druhého sráče. Ok, smoke. One more. Okay, nice, go. At apartments one. Piče, že jsem někoho zabil. One con. CT EVP? Con, last con, yeah. Last con. If you want EVP, come CT. Don't pick. There's a hide. John. Take up, please. Skr. Okay, who wants it? Pretend to run and come. Oh, that's not. I will come back and just rush it at 1 minute. Oh, he pushed it. Be's clear, guys. I coming. Maybe short or market, but be's clear. Short. One B, clear. Short, yeah. Oh, yeah, market now. Market, be careful. Time for shot. Okay, fire just don't pick box. Him. Don't pick. Please. Jungle. Jungle. Byl jsem freakout, teď jsem zase vyhrál kolo. Ne, nevyhrál. Ale jako ta hlavička pomohla, viď? Je to dobrý timing. Jungle and CT. Short one. Jungle, flash flow. Na to, co mu zrobím. Aha, tak mu nic nezrobím. Myslíte, že mě slyšel? Half HP. What? Kaka.
zajebanec, piče, jsem tak věděl. Ten for sure. Market, on je digl. Ty pičo, okej, okay. Jakej první fire, ty koko, to co bylo? Jsem tam prostě poslal, vole, a odešel jsem. Říkáš, že to nebyl jenom jeden shot, ty pičo, kdyby to byl jeden člověk, by to bylo více, no. Resmoke orange, let's go. Oh, wait. Nice, fuck out pussy. Oh fuck, yes sir. Co je kurva, týpeč si to nějak začne zahazovat. Imagine po druhý. Pram. Píče, to je tam shit, kakot. To vyhrál nás, na to asi chci podívat ten klip. Bibi. Přebít, každý náboj je potřeba. Dva kily, prosím tě, prosím. Flash, guys, flash, be careful. Market, man. Main. Heps. Bomb, retro. Bomb. One more. Oh kurva, no ammo. Check on. Ski? Retro, říkám ti, řekni mě, jak najdu jak najdu příspěvky, který jsem dával do nějakých skupiny. Ale myslím si, že ať 70-80 to bylo. No joke. Nikazený. Já jsem chtěl říct, já nevím co. Jo, však mě nikdo nezabil, vole, mě zabil ten nej. Flash mid? Ono... No. No. Cashaj mi. Ah, one B-Apps! Dík šaj mi za gifted saba. Tak tohle je poslední sub streamu. Če, ten aimbot? Human aimbot! O můj bože! Hej, dík šaj mi za gifted saba, díky. Normálně. Let's go, jeden saba spustí za hype train? No way. Cítni, Big Boostbend na klač, umři. Big Boostbend na klač s VIPem, umři. Okej, dneska nebudu brát VIPo. Dneska není čas na VIPo. Dneska není čas na VIPo. Fuck, zároveň. Díky za to, co díky. Če, drž se píču, dneska není čas na VIPo. Okej, okay, dobrý, jdem přestat trolit a jdem to vyhrát, já neberu VIP a jdem vyhrát. Možná jak to bude 15 pro nás, tak možná tam jedno pošlu ještě. Ale teď to dzigám. Kamo, dosátý pek má 10k, co kopí famas, já nevím. Prosím, nezačněte to troubovat. Vždycky, když je to 14 vole na jedné straně, tak... To začne podceňovat do piče a jde to do hovar. Mám pulse. Nice. Ok, pošlám vypíčko. Co zeptám, si mě dropna. První hra, první hra. Under one. Co? Push no meet. Way. Yeah.
No way, hej Slavek, si dík moc za nový osoba. Oh, King! King of Pop. Ne! Nechtěl jsem se předvést. První hra, první hra.